od 6. května do 6. června o nového člena rodiny. Více na Baumax.cz. Perlivou nebo neperlivou? Červený pomeranč bez bublinek. Matony. Nově také v příchutích broskev a černý bez. Neperlivá, bez konzervantů. Jsi připraven být To je ten. Ani Pak jde toho. přišlo nám psaní. Co je to? Prej, co je to? Znám ty věci. To bylo pořád. Srovnej ceny plynu, koupí dávno, knihinám, sem se koupí. RWE nám snižuje cenu plynu o 10%. A ještě z toho kouká prémie. Já to mám srovnaný už dávno. Co Jarmil dělá, dobře. Kdo má smlouvu od RWE, získá o 10% nižší cenu plynu a prémii až 3000 korun navíc. RWE zlevňuje CZ. Půjčte si u nás třeba 60